Dobrý den. Rád bych vás přivítal u vizualizace první etapy stavby trati Spalm-Rai-Brambor nové železniční spojení. Trať začíná při výjezdu ze železniční stanice Spaun pak dále pokračuje kolem nákladního nádraží, ale ještě před ním se musí přehoupat přes nekonečné výhybky. Po levé straně můžeme vidět místa pro vilovou čtvrť a také nákladní nádraží. Po pravé straně můžeme vidět stoupající koridor na Brusland. Vidíme tady, že už je rychlost 150 a vlak nabírá rychlost. Po levé straně jsou ještě kvádry z nedokončené stavby. Vpravo si můžeme všimnout mostu, který vede směr Brushrad. A vlevo tady, jak je takové to místo šedivé, tak tam s tím budou ještě plány v budoucnu. Zde je zmíněný levotočivý oblouk pro rychlost 70 km v hodině. A pak je tu opět rychlost 150. V první etapě je křížení tratí z Rájebrambor na Brusshrad a z Rájebrambor na Spaun uděláno úrovňově, takže jsou tratě doslova křížené. Už jsme viděli nájezd do tunelu, no a teď už je pouze jenom brždění v tunelu do železniční stanice Rájebrambor dolní nádraží, která je vyřešena tímto moderním stylem. Jak si můžeme všimnout, tak v první etapě je pouze dostavěn jeden perón. V další etapě přibude to ostatní. Jsou vybudovány dva podchody se čtyřma vstupama. Kvůli otáčení souprav se tady nezůstaly pouze štůrcové koleje, ale dodělali se tady prostě tak, aby lokomotiva mohla jet na kolej. Tam strojvedoucí přilezl na druhé stanoviště a mohl se s pomocí jakékoliv koleje dostat na druhé zlaví, ze kterého se dostane na druhý konec soupravy, a tak pak souprava může jet zpátky směr Spaun.